Dobrý den, já vás vítám u dalšího videonávodu na to, jak obchodovat s obchodní platformou na eToru. Takže nyní jsem přihlášený a zde vlastně, když se kliknu do portfolia, tak mám možnost se překlikávat vlastně na obchodování s reálnými penězmi anebo s virtuálními. Tak vidíte, že já tady nyní mám vloženo 0 peněz. Když kliknu na virtuál, tak už mi tady naskočí, že mám 100 000 $ fiktivních, s kterými si můžu vlastně veškeré obchodování, veškeré nákupy a výdělky vlastně na nečisto vyzkoušet. Tak, vlastně na eToru máte dvě možnosti, jak obchodovat. První možnost je vlastně, že budete obchodovat úplně sami na své vlastní triko, a druhá možnost je vlastně, že budete kopírovat jiný lidi, kteří už tady vlastně na eToru obchodujou, tudíž vlastně budou obchodovat úplně za vás a vy nemusíte dělat vůbec nic. Dvě možnosti si ukážeme, takže nyní si ukážeme nejprve, jak budeme obchodovat sami. Tak, zde máme vlastně obchodování, vyhledávat ty lidi, kteří obchodují už, anebo markety. Tak kliknu zde na Markets. Tak a zde vlastně tady na mě vyskočí už nějaké vlastně akcie, nějaké měny, a komodity a další věci. Tak a zde nahoře si vlastně vyberete, co chcete obchodovat. Tak já si vyberu, že chci obchodovat akcie. A zde už mám tabulku s výpisem různých akcí. Zde vidíte vlastně název firmy, Apple, Google. Zde vlastně dole je název, nahoře je ticker, to je vlastně zkratka té akcie. Každá akcie má svůj unikátní název, neboli zkratku. Zde vidíte vlastně procentuální změnu, zde vidíte graf, zde vidíte vlastně, jak moc lidi vlastně na eToru buď si kupujou nebo prodávají. Vidíte, že jako na eToru někdo vlastně neprodává, většina lidí vlastně, nebo všichni lidi vlastně doporučují teď kupovat Apple. A zde vlastně můžete kliknout, pokud chcete prodávat, zde můžete kliknout, pokud chcete nakupovat. Tak my si nyní zkusíme nakoupit akcie Apple. Takže kliknu sem na to, pod tím buy, na to Bčko. Kliknu a vyskočí mi vlastně tabulka přímo na nákup. Tak, zde si můžete zvolit, pokud chcete přímo rovnou nakupovat nebo vytvořit přímo nebo objednávku. Tak, my chceme nyní rovnou nakoupit. Takže si zvolím částku, za jakou chci nakoupit. Takže zvolím si například, že chci nakoupit za 200 $. Zde si zvolíte stop loss, to je vlastně, pokud byste nakoupili teď za těch 200 $ a akcie by propadla o 50% dolů, tak vlastně byste přišli o těch 100 $ a zde si nastavíte ten stop loss, to znamená, že když byste byli v mínusu 100 $, tudíž z 200 $ byste měli 100, tak se obchod automaticky uzavře a vlastně na vás účet je jakoby zpátky připočítaná ta částka, vlastně ztráta, vlastně ta ztráta. Tudíž, kdybychom investovali těch 200 $ a nastavili si ten stop loss 100, tak pokud akcie padne o 50% dolů, obchod se uzavře a vlastně my z těch 200 $ dostaneme jen 100 $. Tak pokud kliknu, tak si můžeme nastavit tady klikáte vlastně na to, jestli chcete nastavovat, jestli chcete ten stop loss nastavit přímo při nějakém kurzu, a nebo přímo na částku, kterou jste schopni riskovat. Takže já si tady nastavím například stop loss na
minus $50, tudíž v tomto obchodu budu riskovat maximálně $50, víc nemůžu ztratit. Tak, dále si můžete nastavit páku. To je vlastně, že když budete mít páku jednakrát, tudíž kdybychom dneska na začátku obchodování koupili akcie Apple, tak za dnešní den bychom měli zhodnocení 3,39%. Pokud bych si ten obchod otevřel na začátku dne s pákou dvakrát, znamenalo by to, že bychom měli tyto procenta 30,39 krát 2 zhodnocení. Pokud si zvolím páku 5krát, znamenalo by to, že bych měl vlastně 30,36% krát 5 zhodnocení během vlastně tohoto dneška. Další věc, co je vlastně, že čím větší páku si zvolíte, tím jsou vlastně větší poplatky. Pokud budeme obchodovat s pákou jednakrát, poplatky nejsou žádné, zde vidíte vlastně poplatek za jeden den a poplatek za víkend. Vidíte, že to je $0 a přes víkend budeme platit taky $0. Takže když tento obchod otevřu, tak vlastně za něj nebudu nic platit. Pokud už si zvolím ale páku dvakrát, tak už tady nějaké poplatky, vidíte, že každý den vlastně budete platit poplatek $0,09, přes víkend dokonce $0,27. A pokud si zvolíte 5krát, tak se to ještě mnohem zvýší. Takže je třeba s tím počítat. A vlastně další věc, co se váže k té páce, tak je, že vlastně sice můžete 5krát rychleji vydělat, ale můžete i 5krát rychleji prodělat. Tudíž kdyby dneska ty akcie Apple propadly o 3% dolů, tak byste měli rovnou vlastně minus 15% z této částky. Tak já si zvolím teda tu páku 5krát. A další věc, poslední, co si volíte, je vlastně, kdy chcete obchod uzavřít. Zde asi si můžete vlastně vybrat, jestli chcete uzavírat přímo při nějakém kurzu, pokud vlastně jde aktuální kurz, jedna akcie stojí $116. A tak vlastně zde si nastavíte, že pokud by byla akcie, když bude akcie stát $127 jedna, tak se obchod automaticky uzavře a vy vlastně získáte rovnou profit. Ale už pokud bude třeba ta akcie bude zase nahoru ještě dál výše, tak už vlastně ten profit nedostáváte. Takže zde si zvolíte buď vlastně ten kurz nebo částku. Takže zde si zvolím například, že chci obchod uzavřít, pokud bych vydělal $60. Tak. Takže máme ještě jednou si zrekapitulujeme celý obchod. Takže kupujeme akcie Apple vlastně za $200. Stop loss máme nastavený na $50, pokud se akcie propadne, my jsme z toho obchodu byli vlastně v mínusu $50, tak se obchod automaticky uzavře a vlastně na náš účet bude zpátky připočítáno $150. Takže vlastně na celý obchod můžeme ztratit maximálně 50. Další máme nastavenou teda páku 5krát, tudíž každý procento je vlastně násobený 5krát, tudíž můžeme mít vlastně 5krát zhodnocení. Když tady budeme mít 3% za den zhodnocení akcie, Apple vyskočí o 3% za den, budeme mít ve skutečnosti zhodnocení 15% z naší investované částky. A poslední možnost jsme si nastavili teda ještě, že bereme profit $60, tudíž na to, jakmile vyděláme $60, obchod se automaticky uzavře, my vlastně na účet bude nám zpátky připočítáno těch $260. 200, co jsme investovali, a 60, co jsme vydělali. Tak, kliknu Open Trade.